Já nekoušu. Já jenom kroužku. Hele, dávit si reflex mám hodně dávit, takže si na mě nejbáhá. Ale jak to tak vidím, tak tam nic nemáš. To už ti nepomůže. Takže posuneme se do další části? Jo. Za chvilku je na řadu tenhle, pak ty. Možná i ty. No teď si prodále, komín teda. No, on je pár na ten stůl blondýku, co přišel možná na řadu přijde. No já jsem říkal, že s panelou si ještě můžeš. A to doslova doslova. Můžeš se vícát, jak zmrzlý. Co to tak můžeš? Thank you.